Takže já tady vítám profesora Novotného z Masarykovy univerzity v Brně. On taky není pořádný filozof, jako je takový filozof amatér, ale má nějakou přednášku o filozofii na Brněnské přírodovědecké fakultě, takže nám dneska povídá poměrně. Pozorují 6 otázek o čase, tak teču určitě. Tak, milé kolegyně a kolegové, velmi děkuji Jirkovi Langerovi za pozvání a vám, že jste přišli. Na vašem semináři už jsem vícekrát byl a vždycky sem jezdím rád. Nebudete se zlobit, když ho využijí trochu takové propagaci našeho týmu z Brna. Ta první knížka, kterou vám nechám kolovat, je právě dílem dvou amatérských filozofů, a sice mě a doktorky Jindřišky Svobodové. Je vedena takovou snahou rozšířit obzory studentů. A tak se sami podívejte. Kdyby se vám ta knížka líbila, tak si ji můžete u nás objednat. Takže v tom případě se na nás obraťte a rádi vám ji pošleme. Ještě jiným výsledkem té naší snahy je brožura, na které já jsem se nijak nepodílel. Autoři se jmenují Tomáš Milév a Jan Holan a jmenuje se to Klima a koloběhy látek. To myslím, že je velmi pěkné pohled fyzika na ty problémy klimatických změn. Takže podobně můžete se přímo na mě obrátit, kdybyste to chtěli. Tak a teď už začnu o tom čase. Tady vlastně ta prvotní inspirace je velmi dávná, že čas mě nějak odjakživa velice zajímal, ale v poměrně nedávné době jsem byl já i kolega Langer, jsme byli pozváni do Velkého Meziříčí, kde mají takové osvícené radní a ti každý rok pořádají festival filozofie. Celý týden se tam přednáší o filozofii a tentokrát si dokonce vybrali téma prostor a čas. Takže to je jistě od nich velice hezké. Takže to, co vám budu říkat, tak zhruba odpovídá tomu, co jsem říkal na tom, nevím, jestli je to seminář, no festival, jo, na tom festivalu filozofie ve Velkém Meziříčí. Takže toto je jenom taková motivace, to pěkně ten obrázek udělala ta kolegyně Svobodová, která taky se mnou napsala tu jednu knížku. Takže využívám té příležitosti, aby jí poděkoval. A můžeme pokračovat. Tak, toto ještě nejsou toto ještě není těch 6 otázek. To je takový jakýsi úvod. Jsou tam slova velkého myslitele. Já používám tady této prezentace i pro studenty a využívám toho k takovému zkoušení, že řeknu jim třeba něco o té osobnosti a pak se ptám, jestli vědí, kdo to je, takže proto tam není uvedeno jméno autora těch citátů. Takže pak se vás třeba také zeptám. Nejprve k tomu nadpisu. To jsem kdysi četl, čas nejdémoničtější kategorie filozofie, to jsem v roce 68, v době mého mládí četl v nějakých novinách, asi literárních, a byl to výrok tehdy velmi známého a takového provokativního filozofa Ivana Svitáka. A nějak se mě to líbilo, se to zapsalo do paměti. Ty další otázky ovšem, tak ty už jsou dílem dávného myslitele, na sklonku antiky, můžeme si je přečíst, co je vlastně čas, kdo to může snadno a lehce vysvětlit, kdo jej může pochopit svými myšlenkami, aby to pak vyjádřil slovy, co je tedy čas. A teď vím to, když se mě na nikdo neptá, mám-li to však někomu vysvětlit, nenajdu slova, tak buďte ke mně zhovývaví, že já taky asi mnohdy ta slova nenajdu. A jak jsou ony dva časy, minulý a budoucí, když minulý už není a budoucí ještě není. Tak kdo to řekl? Augustin, ano, tak to je Augustin. A teď už asi budou ty otázky, které jsem si připravil proto Meziříčí. Takže odkud vím, že různé přístroje měří stejný čas?
jak poznáme, že vzdálené události jsou současné, jak souvisí čas s prostorem, co dává času jeho směr od minulosti do budoucnosti, postihují naše fyzikální teorie čas tak, jak jej prožíváme a má čas nějaké nepřekročitelné hranice. Že tak ani nemusíte se namáhat s tím počítáním opravdu těch otázek 6 a pochopitelně já je nějak dohloubky nezodpovím, že spíš tím cílem je ukázat, tak rozprostřít před vámi ty otázky a seznámit vás s některými jejich aspekty. Tady vidíte slavného relativistu Johna Singha, který mimo jiné napsal knihy Speciální a obecná teorie relativity, které jsou, myslím, vynikající svým literárním stylem a i hloubkou svých myšlenek, že on byl takový propagátor chronometrie. On říkal, že to nejdůležitější v teorii relativity je vlastně měření času a z toho se odvozuje všechno ostatní. Takže začíná svůj výklad teorie relativity úvahami o tom, jak se měří čas, čili to mluvím teď o té první otázce. Takže čas se měří hodinami, ale ty hodiny musí mít nějakou vlastnost, která způsobuje, že různé hodiny, třeba i založené na různých fyzikálních zákonech, měří stejný čas. Tak Singe to řeší těmito slovy. Pro dvoje standardní hodiny, to jsou jako ty pravé hodiny, které měří ten skutečný čas, je poměr počtu tiků na daném úseku světočáry, to asi každý ví, co je světočára, přírodní konstanta nezávislá na světočáře a na jejich bodech. A teď je tam takový zajímavý komentář. Současná rafinovaná teorie atomu a jeho vyzařování je tak komplikovaná, že by nebylo moudré čekat přímou a určitou odpověď na otázku, je-li tato hypotéza pravdivá. Že nicméně dále Singe vychází z názoru, že ta hypotéza pravdivá je. Když se zeptáte někoho v humanitníku, jestli zná jméno Singh, tak řekne, že ano, protože jeho strýček byl asi jeden z nejslavnějších ano, tam, jako irských spisovatelů. Spisovatelů dramatiků. Tento Singh byl tedy také Ir, jak už to jméno naznačuje. A četl jsem někde, že opravdu tak se má vyslovovat, nikoliv tedy Singh, ale Singh. Tak a teď k tomu trochu takový komentář, že tak ten Singhův citát naznačuje, že je jakási společná míra času. Jsou-li hodiny standardní, tak ty časy, které udávají, se mohou lišit jedině volbou počátku a jednotkou. Takovým hodinám se někdy říká solidární, to je takový pěkný termín, čili ty standardní nebo ideální hodiny jsou vzájemně solidární. No a chceme-li, aby něco měřili, tak je sladíme takovým způsobem, že synchronizujeme, to znamená, jsou ve stejném místě, ukazují, nastavíme je tak, aby ukazovali stejný čas a nastavíme na nich stejnou jednotku, to je ta kalibrace. Čili provede se synchronizace a kalibrace. Že a teď velká otázka je, zda ta synchronizace a kalibrace zůstane zachována i tenkrát, když ty hodiny se vykonají každá nebo každé svou cestu prostoročasem, mají tedy odlišné světočáry. Není tam žádný faktor, který by nějak ty hodiny fyzikálně ovlivňoval, deformoval, kromě samotné té geometrie prostoročasu. A teď je otázka, když se opět setkají, tak jestli budou i nadále synchronizovány a kalibrovány. Tak takový běžný lidský rozum by řekl, že ano, ale z teorie relativity víme, že ta synchronizace se poruší, že když ty hodiny se pohybují každá po své světočáře, tak to je ten slavný paradox dvojčat, kde vlastně ty organismy těch dvojčat jsou také jakýmisi hodinami, že a pak ta dvojčata budou různě stará, čili ta synchronizace se poruší. Co se týče té kalibrace, to je zajímavý problém, tak podle současných fyzikálních teorií se kalibrace neporuší, ale v historii se vyskytl i názor odlišný, který je tak zajímavý právě z té historické perspektivy. Kromě toho, tady vlastně bych chtěl trochu se zmínit o dvou
významných fyzicích, kteří měli na ten čas poněkud jiný názor. Ten jeden se jmenoval Milne a nebyl to asi příbuzný toho autora Medvídka Pů, ale jmenoval se stejně. A ve starších knihách o kosmologii najdete, že on byl autorem teorie, které se říkalo kinematická relativita. No a podle té teorie byly dva časy, jeden takový mechanický a druhý elektromagnetický, které v krátkém časovém období se nelišily, ale v dlouhém období celého toho kosmologického vývoje se odlišovaly. Tak byla to docela pěkná teorie, ale patrně z důvodu pozorovacích se neujala. No a co se týče té kalibrace, tak jedna z největších osobností jak fyziky, tak matematiky byl Hermann Weyl, který se snažil jako jeden z prvních vytvořit unitární teorii gravitace a elektromagnetismu. No a tam předpokládal, že vykonají-li hodiny různé cesty v prostoročase, tak se naruší jejich kalibrace. S tím ale polemizoval například Einstein, že ta dnešní námitka velmi přesvědčivá je, že to odporuje Pauliho principu, že když atomy, které jsou také hodinami, se pohybují různým způsobem, tak kdyby to bylo podle toho Weyla, tak po obětném setkání by se posunula ta jejich spektra, tedy není možné, aby se narušila ta kalibrace. Na to poslední kvantum času, to je taková připomínka, že já v podstatě budu mluvit o takové relativistické teorii prostoru a času, čili z jistého hlediska klasické, že nebudu se zabývat tím, co jsou zatím pouze jakési domněnky a pokusy, ale soudí se nějak obecně, že ta spojitá představa o prostoru a čase není možná pro nejmenší myslitelné intervaly a že takovou hranicí, kde ta představa o spojitosti prostoru a času pozbývá smyslu, je Planckova délka a Planckův čas. To jsou veličiny sestavené ze základních fyzikálních konstant, gravitační konstanty, Planckovy konstanty a rychlosti světla, že snadno se tedy najdou ta vyjádření, kdybyste si to nepamatovali. A ten Planckův čas je, jestli se nemýlím, 10⁴ sekund asi. Je něco neuvěřitelně nepatrný čas. Jehož nepatrnost si nejlépe uvědomíme, když si představíme, že bychom tu sekundu půlili. Že tak rozpůlili bychom ji jednou, po druhé, po třetí a kolikrát asi bychom ji museli rozpůlit, abychom se dostali k tomu Planckovu času. To je takový jednoduchý, zajímavý úkol, který nám dává představu, jak je ten Planckův čas maličký. Tak a tady vidíme jiného slavného představitele teorie relativity, Johna Archibalda Wheelera, který spolu se svým disertantem Richardem Marcke vymyslel takový zajímavý způsob, jak najít metodu, kterou se ten čas měří nejjednodušším způsobem. Právě abychom se nemuseli odvolávat na ty atomy, jak říkal ten Singer, ale abychom to měření založili přímo na relativistických představách. Že jsou to vlastně pěkně tam ten problém formulován. Postavme problém jinak. Proč vůbec potřebujeme představu o atomové stavbě látky, chceme-li určit etalon délky času? Proč zaplétat do základu klasické obecné teorie relativity kvantum akce? Takže tito autoři, o tom Marcke nic nevím, ani pomocí internetu jsem o něm žádnou informaci nezískal, že možná se pak zabýval něčím jiným než tou teorií relativity. A tady si myslím, že šlo o takový velmi významný příspěvek, aspoň mně to připadá jako velmi taková kvalitní věc, tak to měření času by mělo být založeno na tom, že mezi dvěma světočarami dochází k neustále výměně světelných signálů. To jsou ty červené čáry a jsou nakresleny tak, jak na Minkovského diagramu. Problém ovšem je, jak zaručit, aby ty světočáry byly rovnoběžné. Že tady nechceme použít žádného dalšího instrumentu, kromě těch volně se pohybujících částic a světelných signálů, a přesto chceme vytyčit prostoru a čase rovnoběžku. No a to řeší ten obrázek
napravo, že tam ty modré čáry znázorňují světočáry bodových částic, které rýsují geodetiky v prostoročase. Ty červené, to jsou světelné paprsky. A způsobem, který by se z toho snadno odvodil, se ukáže, že takovým způsobem můžeme vytyčit rovnoběžku. Pokud je ten prostoročas zakřivený, no tak ta rovnoběžka je vytyčena jenom jaksi lokálně v nějakém malém úseku toho prostoru a času, ale my můžeme stále znova a znova opakovat tady tento postup a tím dospět k rovnoběžným čarám, světočarám v tom prostoru a čase. A mezi nimi se pak vyměňují ty světelné signály. Takže tak vznikají takové nejlepší hodiny z hlediska těch základních principů. Že není to založeno na ničem jiném, než na těch základních principech teorie relativity. Tady bych si dovolil upozornit na takový svůj malý příspěvek. Já mám synovce, který se jmenuje Peter a je to velmi dobrý matematik. A když jsem mu o tom povídal, tak on to docela dobře pochopil, má jaksi smysl pro fyziku a teď říkal, no a jak se to dokazuje, no tak pomocí analytické geometrie, že převedeme ten minkovskýho prostoročas do euklidovské geometrie a snadno to dokážeme. On říkal, no to není nejlepší postup, protože tam se jedná čistě jenom o rovnoběžnost, tam vlastně i vzdálenosti nás nezajímají, že navíc v té euklidovské geometrii jsou ty vzdálenosti jiné než v té geometrii Minkovského, takže to by se mělo dokázat na základě afinní geometrie čistě z pojmu rovnoběžnosti. No a tak já jsem říkal, no to já asi nesvedu, tak to dokáže, on to dokázal. Čili to je ta moje zásluha, a tak ještě bych ho měl přimět, aby se to pokusil někde uplatnit. Takže to je taková zajímavost prostě, že ty ideální hodiny mohou být, to je jakýsi dodatek k tomu, co říkal ten Singer a co říká ten Wheeler, že nemusíme uvažovat o těch atomech a můžeme to udělat čistě na základě teorie prostoročasu, takové vlastně nekvantové. No a tady je teď otázka, teď nevím, jestli něco nepřeskočil, ne. Že tak to je vlastně takové to nejnižší patro, že jak se ten čas měří. No a teď přicházíme na vyšší patro, jak hodiny, které se nacházejí na různých místech, sladit tak, aby ukazovaly současný, aby byly synchronizovány, že jak je synchronizovat na dálku. Tak tady vidíme tu Einsteinovu metodu, že vyšleme světelný signál, ten se na hodinách odrazí, vrátí se zpět a nastavíme čas, který odpovídá tomu, že je to jedna polovina, čili průměr toho počátečního a koncového času. A tím pádem jsme synchronizovali ty hodiny v těch místech A a B. Kromě toho tímto způsobem můžeme i určit vzdálenost. Je tady právě teda otázka, jak souvisí čas s prostorem. Do měření prostoru můžeme převést na měření času, když vzdálenost definujeme jako rozdíl těch časů násobený polovinou rychlosti světla. Že, takže ta základní odpověď je vlastně taková, ten čas se nám jeví v duchu toho Singa jako takový primární a můžeme měření vzdálenosti v prostoru převést na měření časové. Je tento názor, bych řekl, že tak v průběhu historie se výrazně prosadil a jeví se to i v tom, že zatímco ti klasikové považovali čas za čtvrtou souřadnici a původně ho brali jako imaginární veličinu, že a později, když se zavedla ta pseudorimanovská metrika, tak mu přiřazovali v té diagonále metriky mínus, tak teď je spíš zvykem ten čas považovat za nultý, čím se mu jaksi dává přednost před tím prostorem a také ta příslušná hodnota té metriky je u času plus jedna, u těch prostorových souřadnic mínus jedna. Tady zase bych taky upozornil na jakousi svou dávnou celkem práci, která by si byla v pokroci a teď jsem si na ní vzpomněl, že mě napadlo, jestli takovýmto způsobem by se dala odvodit Lorentzova transformace. Že bych nepředpokládal nic jiného, než že vzdálené hodiny se takto synchronizují a že ta prostorová vzdálenost se měří takto.
A teď se ptám, jestli tímto způsobem mohu dospět k Lorentzově transformaci. Vlastně jediné, co tam předpokládám, je, že to světlo nemůže předehnat světlo. Že? To je takový známý výrok z teorie relativity, že všechny světelné paprsky se pohybují stejně rychle. No a skutečně po nějakých výpočtech se dá odvodit ta Lorentzova transformace pro, jak pro všechny ty prostorové souřadnice x, y, z, tak i pro ten čas t. Tak to je taková taky zajímavost, že možná se k tomu ještě někdy vrátím. Teď mě připadá, ten článek je napsán takovým dost nesrozumitelným slohem, že teď bych to třeba napsal nějak lépe a zajímavěji. Tak a teď ten pojem prostoročasu, že především hodiny jsou tedy přístroj, který měří délku světočáry. To někdy jsou studenti tak docela potěšeni tím, když jim řeknu, vy máte hodinky a vůbec si neuvědomujete, jak vznešená věc to je. To je přístroj, který měří délku vaší světočáry. No a vztažná soustava, to je vlastně z toho geometrického hlediska, bych řekl, propíchání prostoročasu těmi jednotlivými světočarami. Že v těch neinerciálních soustavách to vypadá složitěji než v inerciálních. A synchronizace je potom vytyčení ortogonální nadplochy k soustavě světočar, což ale ne vždycky jde, že v těch inerciálních soustavách to jde, ale neinerciální mohou být i takové, že tam tu ortogonalizaci nelze provést, a tedy takový čas, který by byl koordinován v celé té vztažné soustavě, vlastně nelze tak jednoduše zavést. To trochu souvisí s těmi Gödlovými pracemi o vesmíru, v kterém právě se tohoto využívá, o tom se myslím naposled mluvil na semináři, že tam vidíte ten krásný Minkovského diagrama, jaké si jeho geometrické znázornění, kde přidáváme ještě tu třetí souřadnici. No a vidíme tam to základní rozlišení, takový ten podstatný příspěvek teorie relativity je v tom, že podává nový pohled na minulost, budoucnost a něco, co je takovou relativní současností, ale Eddington to pěkně nazval absolutní jinde, že je tam ten světelný kužel, ten je tvořen světočarami světelných paprsků nebo fotonů, že ta minulá část jsou události, které nás v principu mohly ovlivnit, ta horní část jsou události budoucí, které my můžeme ovlivnit, a je to absolutní minulost a absolutní budoucnost. No a co je mimo, to podle toho, jak zvolíme tu vztaženou soustavu, tak se tam ta současnost dá chápat různě, čili ta událost C v některé soustavě je po A, v některé je zase před A, čemu někdy takový ti lidoví kritikové nebo popírači teorie relativity se hrozně diví a nenechají si vymluvit, že něco takového je docela přirozené, protože ty události A a C nemohou být příčinně spojeny, takže nijak nevadí, že nemají jednoznačně určené časové pořadí. No a teď toto by se dalo dlouze rozvíjet, že taková ta běžně uznávaná, přijatá teorie prostoročasu je obecná teorie relativity, kde ta metrika prostoru a času je vyjádřena metrickými komponentami, čili symetrickou maticí G i K. A tato matice nebo její derivace, že, nebo veličiny z ní odvozené, splňují Einsteinovy rovnice a takový, ale to bude ještě, myslím, na tom dalším slajdu. Tady možná bych mohl říci, že se vyskytují i jiné názory, zejména v době, kdy se snažili někteří přední fyzikové jako Einstein, Eddington nebo náš Václav Hlavatý a podobně vytvořit nějakou jednotnou teorii gravitace a elektromagnetismu, tak uvažovali i o obecnějších možnostech, že třeba kromě toho metrického pole by tam mohla být konexe, která by nebyla odvozena z té metriky, nebo Einstein nakonec skončil u toho, že ta jednotná teorie gravitace a elektromagnetismu by se dala budovat s nesymetrickou maticí G i K, která by potom měla 16 a nikoliv 10 komponent, a to, že by pak se dalo vyložit tak, že těch 10
popisuje tu gravitaci a těch šest ten elektromagnetismus a podle toho, v jaké vztažné soustavě se na to díváme, tak je to nějakým způsobem promícháno. Takže v tom směru se hodně zkoumalo, ale zdá se, že takový převládající názor je, že vlastně vystačíme s tou metrikou a ze struktur, které jsou odvozeny z ní. Tak a tady je ten zakřivený prostoročas. Ten výrok zase náleží tomu Wheelerovi, to, kdo se trochu zabývá teorií relativity, tak se s tím určitě setkal, že hmota určuje prostoročasu, jak se má zakřivit, a prostoročas určuje hmotě, jak se má pohybovat. Ten obrázek je ale trochu takový matoucí, protože tam to vypadá, jako by záleželo jenom na tom, jak to těleso zdeformuje kolem sebe ten třírozměrný prostor. Že? Ale podstatné je to, že ono deformuje celý ten prostoročas a ten prostoročas může být zakřivený i tenkrát, když třírozměrný prostorový řez zakřivený není. Že to je vlastně ten případ těch kosmologických modelů s nulovou křivostí, kde ta prostorová geometrie je nezakřivená. A je teď otázka, jak v tomto případě vysvětlit, co znamená to zakřivení času. To já vlastně sám moc nevím, možná to někdo řekne, že čas, pokud bych se na něho díval jako na jednorozměrný, no tak jednorozměrný prostor vůbec zakřiven být nemůže. Že nějaký provázek, který je naprosto tenký, bez nějaké tloušťky, tak se zakřivit ani nedá. Že čili co je vlastně to zakřivení času, to bych řekl, že nějak souvisí s tou vnější křivostí toho prostoru, jak je uložen v tom prostoru času. No tak to je takový námět přemýšlení. No a teď, tak tím jsme tak zhruba přešli takové druhé poschodí, ten prostoročas, čili nikoli už jenom měření času a neboli délky té jednotlivé světočáry, ale celého toho prostoročasu, kde ten prostor je nerozlučně spojen s prostorem. No a teď přicházíme do takové ještě vyšší sféry a to je šipka času. Ten čas, jak se na něho dívá teorie relativity, je hodně odlišný od toho času, jak my ho vnímáme tím, že vlastně nemá žádný směr. Že tam, když kreslíme ten graf a ten čas orientujeme nahoru, tak zrovna tak bychom to mohli obrátit a na těch fyzikálních zákonech by se nic nezměnilo. Že a teď je otázka, co dává času jeho směr od minulosti do budoucnosti. No a tady už se setkáváme s problémem, který si myslím, že dokonce rozřešen není. Je zajímavé, že přímo v té geometrii to asi není, že ta geometrie prostoru a času žádnou šipku nevyžaduje, čili je to spíš vlastnost toho, jak je v tom prostoru čase, nebo vlastně v tom prostoru v daném čase rozložena ta hmota, že ta se vyvíjí takovým způsobem, že mnohé fyzikální jevy mají určitý směr a dějí se takovým způsobem, že jejich obrácení by byla naprostá nemožnost. A tady jsou ty základní jevy. Hodně se tím zabýval Roger Penrose a to své bádání dovršil knihou, která se jmenuje Cykly času, která byla přeložena i do češtiny, krásně ji přeložil Jirka Podolský, ale musím přiznat, že ještě jsem ji nestačil dočíst, takže jenom vás na to odkazuju, že tam je jakýsi pohled na tuto otázku. No a Penrose už dříve psal o různých těch procesech, které určují tu šipku času, že ten základní je růst entropie, čili dá se říct, že entropie je v podstatě logaritmus počtu mikrostavů, kterými lze uskutečnit daný makrostav, a růst entropie znamená spění těch fyzikálních systémů do stále pravděpodobnějšího stavu. Pak je rozbíhání vln, že když hodím kámen do vody, tak kolem něho se rozběhnou vlny a nikdo neviděl, že by kámen vyletěl ze dna na hladinu a že by to všechno, a tam by se seběhly ty vlny. Pak prožívání času, tak
z takového psychologického hlediska bych řekl, že to je právě to úplně základní. O tom pěkně píše Eddington, že určování délky času se člověk snadno může mýlit podle své psychologické situace, ale že pokud jej nejde o nějaké vzdálené události, které už si dobře nepamatujeme, tak každý jasně rozlišuje, co bylo dřív a co bylo později. Čili jakoby přímo v tom mozku probíhal nějaký proces, který je spojen s tím růstem entropie a umožňoval nám vnímat to, tu šipku času. Pak je tam ta expanze vesmíru, a to už jsou takové problematičtější věci. Expanze vesmíru by mohla definovat šipku času a ta otázka je, kdyby ta expanze se zastavila, ten vesmír se smršťoval, tak bude ta šipka času orientovaná naopak nebo stejně. Že to je otázka, o které se hodně diskutovalo. Myslím, že dnes převládající názor je, že i když by se ten vesmír smršťoval, tak ta šipka bude mít stále směr, stejný směr, že? Čili toto, že tu šipku času jednoznačně neurčuje. No a konečně proces měření v kvantové mechanice, tak to možná i více než já víte, že v kvantové mechanice ten proces měření je takový nesymetrický vzhledem k budoucnosti a minulosti, že určuje nebo umožňuje najít určitou, vytipovat určitou nebo stanovit určitou možnost, která je obsažena v té původní vlnové funkci, v tom stavu systému. A potom do budoucna definuje nový stav, na kterém zase je možné provádět další měření a zase tedy z něho vybírat jednu z těch možností. Einsteinův komentář, tady toto trochu souvisí s tím Gödlem, Einstein říká, že návrat v čase neznamená jít proti směru času. Čili proti té šipce. Takže ten cestovatel v tom Gödlově vesmíru, pokud by to vůbec bylo možné, tak by nemohl tou cestou omládnout. Mohl by se vrátit do své minulosti, setkat se sám se sebou, jak vypadal v mládí, ale setkal by se s ním jako starý člověk, že to je takové pěkné téma pro literáty. Myslím, že Borges o tom napsal dvě krásné povídky. No tady ještě, že teď to zamyšlení nad tou šipkou času, tak kdybychom na začátku se skupili molekuly vzduchu někam do malého prostoru, tak pochopitelně to dopadne, tam asi ty obrázky měly být udělány naopak, že tak by to dopadlo tak, že se rozptýlí ten plyn do celého prostoru, že podobně jako ty složené cihly se po čase rozsypou a vytvoří takovou neuspořádanou hromadu. No a teď to je tak v podstatě z Landau a Lifšice, že asi z takové slavného kurzu teoretické fyziky, že symetrie ve vztahu k oběma směrům času znamená drtivě pravděpodobné minimum entropie. Jakožto funkce času v okamžiku T je T0, v němž jsme makroskopický stav zvolili libovolně. Takže takové přirozené vysvětlení, proč roste entropie, by bylo, že na začátku máme stav, jehož pravděpodobnost se může zvětšovat, že proto roste ta entropie. No ale teď, když to aplikujeme na minulost, tak vlastně by to mělo být tak, že i v minulosti by ta entropie byla větší a právě v tom okamžiku, kdy jsme zastihli ten systém v tom velice nepravděpodobném stavu, by měl to minimum. Že? Takže to vysvětlení je takové velmi neúplné, že vztahuje se jenom k budoucnosti a nikoli k minulosti a vlastně tedy ten původ zákona růstu entropie musí být v něčem hlubším. Že to je právě ten problém, kterým se zabývá ten Penrose a mnozí jiní fyzikové. Zdá se, že to odkazuje nějak k tomu původu, že k tomu kosmologickému počátku. A to je právě, že ta veliká otázka, jakým způsobem to vysvětlit. Tady ještě někdy říkávám studentům, že dnes
ta úroveň počítačů je taková, že se dá provádět taková simulace, že se zadá dosti velký z takového našeho běžného hlediska počet těch částic, že se skupí se do nějaké malé části prostoru a na základě počítačového výpočtu se nechají dále vyvíjet a samozřejmě to dopadne tak, že se rozběhnou do celého toho prostoru, přičemž se předpokládá, že se řídí běžnými zákony mechaniky, že ten opačný stav je nesmírně nepravděpodobný a tak se do něho ani nemůžeme trefit. Že já teď říkám, no a tak dobře, a tak teď, kdybychom to zastavili v tom stavu, kdy se to rozptýlilo, změnili bychom všechny rychlosti na opačné a co by se stalo? Myslíte, že by se to zase seskupilo v tom rohu? No tak ta moje odpověď je, že ne, protože ten počítač nedokáže počítat s absolutní přesností a všechno zaokrouhluje. A jakmile to zaokrouhlí, no tak to obrácení není dostatečně dokonalé, abychom se přesně strefili do toho vyloženě nepravděpodobného stavu, který by se zase zhromáždil v tom rohu. Tak to je takový zajímavý problém s tím spojený. Potom taky biologové často říkají, jak je to teda s tím růstem entropie, že teď my se domníváme, že jsme jaksi dokonalejší, uspořádanější než ten svět neživý, ze kterého jsme vznikli, ale přitom slyšíme, že ta entropie neustále roste a že se s tím nedá nic dělat, tak tam myslím, že ta odpověď je podle mě taková prostě, že my k svému životu nepotřebujeme stav s tou ten nejvíce uspořádaný stav, který má tu entropii minimální. Že když ten počátek vesmíru byl vysoce nepravděpodobný v tom, že vesmír byl homogenní a izotropní, což pro něho nějak není přirozené, ale rozhodně to nebyl stav, kde bychom mohli nějak úspěšně vegetovat. Že my jsme jakési takové děti toho entropického rozpadu a někde v takovém mezistupni mezi tou maximální a minimální entropií se nám a těm jiným strukturám daří nejlépe. Že tak myslím, že zhruba vypadá ta odpověď. Tak a teď toto je zase z toho Landaua Lifšice. To je přitom hodně starý citát, ale myslím, že je to nějak tak 60. let možná. Myslím, že je stále aktuální, že kvantová mechanika ve skutečnosti podstatným způsobem obsahuje neekvivalenci obou směrů času, o tom už jsem mluvil. Tato neekvivalence se vyjevuje v procesu interakce kvantově mechanického objektu se soustavou, která se s dostatečnou přesností podřizuje zákonům klasické mechaniky. Je možné, že makroskopickým vyjádřením tohoto faktu je zákon růstu entropie, avšak do dnešní doby se nepodařilo aspoň trochu přesvědčivým způsobem prozkoumat tuto souvislost a dokázat, že opravdu existuje. Takže to je otázka, že zda to platí třeba i po té Penroseově knize a mnoha jiných prací, které v tomto směru byly udělány. I když ten Penrose se neodvolává výslovně tolik na tu kvantovou mechaniku, jak mohu říct, takového běžného prolistování právě na tu kosmologii, že on se domnívá, že ten původ toho zákona růstu entropie je vlastně v kosmologii. Takže to je jaksi další takový důležitý aspekt, který by tady bylo třeba uvážit. A potom ještě ta povaha gravitace, že to zase v mnoha takových knihách vynikajících autorů se mluví o tom, že taková ta běžná statistická fyzika, jak se vykládá v těch standardních učebnicích, se moc nezabývá gravitací, že ta gravitace je z hlediska tady tohoto něčím takovým hodně zvláštním, že třeba ten ideální plyn, jak jsem o tom mluvil, ten se rozptýlí v té místnosti, ale kdyby nebylo zanedbatelné to gravitační působení, tak by se začaly tvořit struktury a ten přirozený vývoj by byl úplně jiný, že čili nevedl by k tomu homogennímu a izotropnímu stavu, ale naopak by ho narušoval. Takže hlubší prozkoumání gravitace také někteří se domnívají, že by mohlo vrhnout světlo na ten zákon růstu entropie. Tady já rád používám takových pojmů opona času a šipka času. To myslím, že někde o tom, já tady mám dokonce takovou jakousi neumělou animaci, že tam vidíte, jak něco tak poskakuje. No a
ta opona času, teda hranice mezi minulým a budoucím. A ten problém je právě v tom, že jak jsme viděli, tak nějaká absolutní hranice neexistuje, ale v rámci té vztažné soustavy se eventuálně dá zavést. Vždycky se dají zavést vztažné soustavy, kterým se říká synchronní, a v nich ta hranice opravdu existuje, to je ta opona. No a ta šípka času jakoby zvedala tu oponu. To si vždycky vzpomenu na našeho vynikajícího fyzika Karla Kuchaře, který v roce 90, že když už jako ti emigranti se mohli k nám vrátit, tak měl v Brně krásnou přednášku tady o problémech tohoto druhu, o takových těch kvantových pohledech na čas, a měl tam takový nějaký klasický obraz, kde právě se zvedala opona a odhalovala tu minulost. Že, takže to je takový pěkný obraz, ta opona a šipka. No a tady ještě je citát z významného filozofa, který si kladl otázku, zda může být čas adekvátně představován prostorem, a odpověděl na ní, na to odpovídáme, že on mluvil takovým tím majestátním plurálem, ano, jedná-li se o čas uplynulý, nikoli však chceme-li mluvit o čase, který plyne. Tak to už je jakýsi přechod k tomu nejvyššímu stupni podle mě těch otázek, že které se týkají toho, zda ten čas opravdu plyne. Že z toho, že má ten šíp, ještě zase pořád nevyplývá jednoznačně, že ten čas plyne, ale my prožíváme ten čas jako plynoucí, že? Takže pro filozofa je ta otázka důležitá. No a tady se projevuje jakýsi jakový protest proti tomu mechanickému pojetí času, že který jakoby prostě byl dán. A o tom ještě budu mluvit trochu podrobněji, že tento filozof se domníval, že ta fyzika, měl tam na mysli nejen newtonovskou fyziku, ale i teorii relativity, jak si ten čas znásilňuje, že zkoumání jevů spojených se životem a s lidskou psychikou jak si nemůže být adekvátně vystiženo tím fyzikálním pojetím času. Že byl to francouzský filozof, který dokonce dostal Nobelovu cenu za literaturu, protože dovedl velmi pěkně psát, že zase můžete říct, kdo to byl. Tak já se jmenoval Bergson, to byl ve své době takový velmi vlivný filozof. No a teď už myslím přejdeme k té poslední části, to základní filozofické dilema. Postihují naše fyzikální teorie čas tak, jak jej prožíváme, že tady se dost často setkáváme s rozdělením dvou stanovisek. To jedno se říká eternalismus, eternitas je věčnost. Prostoročas existuje jako pevně daný celek. O minulosti, přítomnosti či budoucnosti lze mluvit jen z hlediska vědomého prožitku. Že, čili jakoby ten prožitek nepostihoval takovou tu vyšší podstatu, která je vlastně taková neproměná, že někdy se říká, to je parmenidovské pojetí vesmíru, kdy vlastně to, že ten čas plyne, se nám jenom zdá. Taková pěkná ilustrace je třeba, to někdy uvádím, dopis, který napsal Einstein jako kondolenci, když umřel ten jeho přítel Bessel, který mu pomáhal s relativitou, tak on napsal, že vlastně fyzik by neměl želet úmrtí svého přítele, protože někde jinde v tom prostoročase ten přítel je pořád. Je otázka, nakolik toto můžeme chápat jako útěchu, ale z hlediska člověka, který se takhle eternalisticky na to dívá, je to vlastně docela rozumné. No a prezentismus je názor opačný, že existuje pouze přítomnost, která se neustále rodí a okamžitě zaniká. Minulost již není, budoucnost ještě není. Prostoročas je v nejlepším případě taková pomocná konstrukce, a tím ho nechci nějak snižovat, že ta konstrukce je nesmírně důležitá z vědeckého hlediska, ale podle toho prezentismu bychom se na to neměli dívat tak, že ten prostoročas je něco existujícího. Takže teď je jaksi na člověku, že zatím myslím, že nějaké dostatečně, jak se říká, konkluzivní argumenty, který ten postoj je správný, nemáme, že co z toho odpovídá tomu našemu chápání času lépe, tak to je problém. Já mám jakousi takovou sympatii k tomu prezentismu,
No, tam se opírá například do Popera, který někde říká, že on se nemůže s tím einsteinovským pojetím smířit. Einstein je takový parmenidovec, ale že to jeho pojetí zbavuje lidský život jeho smyslu, že zbavuje smyslu lidské tragédie, že když všechno prostě je, no tak člověk ani za to nemůže cítit žádnou odpovědnost. Čili souvisí to s takovými velikými problémy, svobody, vůle a podobně, do kterých se ani nechci pouštět. A s tím prezentismem jsem měl dlouho takový problém, to se vám pokusím vyložit, že celkem bez potíží jsem se smířil s teorií relativity. Jako nedělal mi celkem žádné potíže přijmout, že neexistuje absolutní čas. Že řekl jsem si, no proč jsem si myslel až doteď, že je nějaký absolutní čas. No, protože jsem měl dojem, že ten svět kolem sebe vidím takový, jak teď. Jak je, že? Ale samozřejmě tak ho nevidím, protože ty informace dostávám rychlostí světla, čili to, co vidím, to je vlastně plášť toho minulého světelného kužele. No a ten skutečně je absolutní, ale není to ta absolutní současnost. Takže na to jsem si odpověděl snadno a pak jsem si říkal po nějaké dost dlouhé době, no ale jak to teď smířit s tím prezentismem? Tak chci-li se držet toho prezentismu, tak já jsem tady a teď a teď se ptám, no a co je teď na Marsu třeba, tak pokud by to mělo být jakési objektivní poznání a ten čas by měl plynout nějak objektivně v celém tom vesmíru, tak bych řekl, že na tom Marsu by přece nějaká současná událost, která je právě teď, měla být, že tedy je nějaká hranice mezi tou minulostí a budoucností. No, taky v kosmologii se do jisté míry tady toto pojetí obnovuje, že protože tam předpokládáme, že jakýsi privilegovaný čas, který spojuje události, které třeba odpovídají stavu vesmíru s danou hustotou a teplotou, že čili tam jakési ty současnosti jsou, že tam jaksi lze ten prostor čas rozvrstvit do těch přítomností, že ale tak obecně to nejde, že a teď je otázka, zda to tedy není ta teorie relativity s tím prezentismem v rozporu. Na to jsem si nakonec odpověděl způsobem, který mě jaksi uspokojil. Jsem si řekl, no, to, co je současné, to je něco, co existuje pro mě, že já jsem jakýmsi takovým ručitelem toho, že jsem tady a teď, že co jsem prožil, to už bylo, na tom už nic nenapravím a do té minulosti asi to vypadá, že možná nějak mohu ji zasahovat, ale jak je to pro někoho, kdo je na tom Marsu, to já prostě nevím, že to nemá vůbec smysl, abych se tím zabýval, že to je otázka, kterou prostě ani nemá smysl klást. Tu se může klást ten, kdo je na tom Marsu. Takže tímto způsobem jsem si jaksi na to uspokojivě odpověděl a mám pocit, že mezi tím prezentismem a teorií relativity nějaký rozpor není. No a tím se myslím chýlíme pomaličku k závěru. Tak někdy takové ty základní myšlenky dovedou dobře vyslovit básníci. Takže ten první citát je takový prezentistický, ukazuje takovou tu pomíjejícnost času a takovou tu dynamičnost, takže přečtu, všechno, co jest, čas hltavý stravuje, všechno tu sápe, všechno tu odklizuje, trati nesmí tu nic, umdlévá vodní proud, břeh vysouší moře, jež prchá, výšiny sedají stále, klesají hřebeny hor. Tak to je citát z antiky, ten autor byl především filozof, ale psal také básně. Skončil tak, že když upadl do nemilosti u císaře, tak si otevřel žíly a spolu se svými přáteli ještě docela příjemně prožil ten závěr života, jak se o tom píše v románu Quo Vadis, tak to asi taky víte, kdo to byl. Takový stoik se říká, že patřil ke stoikům. Vždycky jsem uvažoval o tom, proč z toho Říma někam neodešel, ale to bylo asi tak, že pro takového pravého Římana žít někde na periferii bylo úplně nesnesitelné, že radši dával přednost té smrti, tak to byl Seneca. No a ten druhý citát je z moderního básníka, který zřejmě znal teorii relativity a zdá se, že ji docela dobře rozuměl, ale vyvozoval z ní to stanovisko eternalistické. Jestliže je čas toliko jiný rozměr, pak vše, co umírá, zůstává naživu. Není vyhlazeno, ale jen posunuto z našeho obzoru.
Una dosud žije. Ta Una byla jeho žena, která zemřela a na kterou v úvodu své básně vzpomíná. To myslím je jeden z největších amerických básníků, který třeba se o něm dočítáme, že měl dům na břehu moře, který si myslím do značné míry postavil vlastními silami a žil tam se svou rodinou. Jsou ty obásně pěkně přeloženy do češtiny, jmenuje se Robinson Jeffers. Takže tyto citáty, myslím, tak pěkně vyjadřují to dilema, které se domnívám, že zůstává a že nikdo ho nevyřešil natolik uspokojivě, aby donutil ostatní, aby přijali ten jeho postoj. No a tak teď myslím, že to už je konec. Teď tam uvidíte jenom takový ilustrační obrázek. A ne, ještě jsme zapomněli vlastně na ty hranice času, že? Tak tady vidíme takový známý graf různých kosmologických modelů, které jsou jaksi nafitovány tak, aby v daném okamžiku, se zhodovali, a to je asi právě to je právě okamžik, kdy my žijeme, že je to v miliardách let, tam jako v té americké angličtině jsou to biliony. No a podle dnešních názorů ten skutečný vývoj vesmíru je dán tou červenou čarou, čili ten vesmír v těch ranějších fázích byl zpomalován takovou newtonovskou gravitací, ale po nějaké době nabyla dominance ta temná energie, o které se domníváme, že je vyjádřena kosmologickým členem, ta kosmologická konstanta s časem neklesá, takže pokud ta newtonovská gravitace včas to rozpínání nezastaví, tak pak už nemá šanci a ta rozpínání dané tím kosmologickým členem nad tím zvítězí a ten vesmír se bude rozpínat věčně a stále s větším zrychlením. No a tam vidíme, že i různé ty modely, že i ten, který je časově konečný, i ty, které mají pouze počátek a nikoliv konec, tak pokud to řešíme přesně podle Einsteinových rovnic a bereme nějaké takové běžné nebo uznávané představy o chování hmoty, tak vždycky mají ten singulární počátek. Takže díky té obecné relativitě se stal velmi naléhavým problém, zda vůbec ten prostoročasový popis nemá nějaké zásadní hranice, které nedokážeme překročit, je taková ta běžná odpověď, no, my ani neznáme ty fyzikální zákony v okolí toho singulárního bodu, takže vlastně nevíme, jak to je, že můžeme se mu jenom přibližovat a v té velké blízkosti už jsou ty naše poznatky nejisté. Tak to je jako to časové omezení takové zásadní kosmologické, ale jsou i omezení astrofyzikální, že víte o těch černých dírách, které zase obsahují v sobě singularitu, takže tam také, kdybychom se toho přesně drželi, tak bychom museli říci, že v konečném čase se ty vesmírné objekty dostanou do singularity a co s nimi bude dál, to nemůžeme říci. Teď já bych ještě využil té tabule, že jak jsem říkal Jirkovi Langerovi, tak jsem měl takovou dost strastiplnou cestu, jen vlak místo, aby jel z Brna 2,5 hodiny, tak jel asi 4, tak jsem o něčem tak rozvažoval. A ještě jsem si říkal, že nakreslím takové obrázky toho vývoje vesmíru z takového topologického hlediska, že budeme uvažovat o té nejjednodušší možnosti, že skutečně ten vesmír, ten jeho vývoj je rozvrstven do těch jednotlivých časových okamžiků, čili celý ten vývoj je takový jednorozměrný prostor. No a teď si myslím, že z hlediska, které bych nazval topologické, jsou 4 možnosti, že je to úsečka, počátek a konec, je to polopřímka, počátek a žádný konec, že to tam je, že ta žlutá je toto, co jsem tady nakreslil, pak ty všechny další jsou tady toto. No ale dalo by se uvažovat i o tom, že je to úplná přímka, tam není ani počátek, ani konec, no a konečně ještě kružnice, že takový vývoj v kruhu. Tady je zajímavé, že toto bych mohl, řekli byste, nakreslit taky naopak. Toto bych nakreslil ten bod nahoru, a to kreslit nebudu, protože o tom si myslím, že nikdo vážně neuvažuje. Že, jak si nám připadá
přiměřená ta představa, že ten vesmír má počátek a potom už trvá věčně, ale že by vesmír měl nekonečnou minulost a potom skončil, tak to připadá člověku divné. Já myslím, že vím, proč mu to připadá divné. To je taková zajímavá věc, řekl bych, z filozofie matematiky. Rozdíl mezi potenciálním a aktuálním nekonečném. Že tady, ať ten vesmír poběží libovolně dlouho, tak vždycky nějaký okamžik bude od nás oddělen konečným intervalem a to nekonečno bude jenom potenciální a bude spočívat v tom, že ten interval se pořád může prodlužovat, ale aktuálně tam to nekonečno nikdy nevznikne. Že? Zatímco nakreslím tak bokem, že kdybych to bral takto, že toto je konec a ta minulost je nekonečná, tak představit si, že předtím dneškem existovala nekonečná minulost, nám připadá mě velmi obtížné, že to by znamenalo, že to je ta aktuální nekonečno, že ta minulost je až po to nekonečno a to si dost dobře nedovedeme představit. Takže už tady toto, ten nekonečný vývoj, sice někdo by mohl říct, že to je taková nejpřirozenější možnost, ale mně připadá, že není, že spíš mně připadá nejpřirozenější tady toto, že ten vesmír vznikl, nějakou dobu trvá a zanikne. Ovšem zase ta kosmologická data spíš svědčí dnes tady pro toto. Že zase to bych i tak trochu spochybňoval tím, že ten standardní model vesmíru s tou nulovou prostorovou křivostí je prostorově nekonečný. A teď to je takový můj nápad, že tak jak mohu tvrdit, že už znám jeho podstatnou část. Kdyby ten vesmír byl konečný, tak bych mohl říct, dobře, já už mohu pozorovat jeho podstatnou část a už tedy předpokládám, že ten zbytek, kdyby ho mohl pozorovat, tak už se nějak podstatně neliší. Že ten vzorek, ve kterém vesmír vidím, už je díky těm moderním metodám pozorování už dostatečně reprezentativní. No ale pokud je ten vesmír nekonečný, no tak co může být dostatečně reprezentativní pro to nekonečno? Že pak může být tak, že ten náš vesmír s tou nulovou křivostí je třeba jen nepatrnou bublinkou v tom skutečném vesmíru. No a že takhle vypadá, může být odůvodněno tím antropickým principem, že třeba právě tato bublinka se nějak hodí pro naši existenci, ale jako celek ten vesmír může být v jiných místech úplně jiný. Takže, jak říkám, tak jaksi psychologicky by mi připadal nejlepší tady tento, řekněme, model. Taky někde říká Eddington, že mu připadá nejlepší, že vesmír vznikl, prošel vším, čím mohl projít a potom zase zanikne, a že mu připadá zbytečné, aby trval do nekonečna, když už by se jenom rozpínal a už by se v něm nic zajímavého nedělo. Což ale zase může být naše iluze, že třeba tam dojde k nějakým fázovým přeměnám nebo k Bůh ví čemu, takže to zase tak doslova, když mluvíme o těch strašlivých rozměrech v čase, tak sotva si můžeme troufat říci, že můžeme předvídat až do toho nekonečna. No a tak to jsem chtěl říct. No a ještě, tady nikde není ta šipka času, že? Tak teď byste ji tam třeba nakreslili tak, že by vedla v tom jednom směru podél té čávy, která vystihuje ten vývoj vesmíru. Ale to si právě myslím, o tom jsem v tom vlaku uvažoval, tak nemusí nutně být a někde jsem mi o tom četl, že tak třeba si představme teda ten model s tím počátkem a koncem. No a teď někde je bod, kdy se ten vesmír rozepjal nejvíc a pak se zase začal smršťovat. No a teď je otázka, zda to smršťování je zrcadlovým obrazem toho rozpínání. Tak pokud by bylo, tak bychom se na to mohli dívat tak, že ta entropie roste až potud, že tady dosáhne svého maxima. Ta šipka tím času tím vlastně zanikne, že pak už ta entropie dále neroste. No a tady je ta šipka orientována potom naopak, kdyby to mělo být symetrické. Takže ty bytosti, které žijí tady, tak ty si taky myslí, že ten vesmír se rozpíná. Přitom ten čas jaksi plavně navazuje, že z hlediska toho času bez šipky, té proměnné T, tady není žádný nějaký singulární stav, ale z hlediska toho
vývoje, čili takového toho prezentistického pohledu, je to spíš tak, jako by se vytvořily dva vesmíry a ty by se setkaly v tom stavu té tepelné smrti. Tak mně to připadá, to možná není úplně chytré, a tak mně to připadalo, když jsem o tom přemýšlel v tom vlaku. No a potom druhá možnost, to je ten počátek, že? Tak tady je ten singulární počátek, tady je ta šipka času, a teď by někdo mohl říct, no, proč by to nemohlo být tak, že je to zase symetrický vývoj a že ta šipka času vede i tady, že zase tak to by přivedlo vlastně tady k tomuto, že k tomuto. Takže z hlediska té proměnné T je ten čas nekonečný, ale z hlediska té šipky tady je počátek, že jakoby vznikly dva světy, které jaksi plavně tady v tom počátku navazují a každý se pak vyvíjí nezávisle na tom druhém. O tom si pamatuju, že někde psal třeba ten Andrej Sacharov, je ten takový slavný i tou svou činností, tím bojem za lidská práva, který rád taky uvažoval o těch kosmologických problémech. A teď tyto věci bychom mohli ještě nějak kombinovat a docházet nějakým složitějším obrazům spojení té topologie a té šipky času, takže kdyby to někoho zajímalo, tak třeba o tom může uvažovat. Ještě, co se týče toho sporu, jestli v tom smršťujícím se vesmíru bude ta šipka času orientována naopak, tak tam většina fyziků dospěla k názoru, že nikoliv, že jaksi není důvodu, proč by se obrátila. Zejména se tím zabýval Tolman, který to chápal tak, že vlastně proběhne jakýsi cyklus, ale ta druhá fáze toho cyklu smršťující se bude jiná než ta rozpínající se. A to taky přejímá Penrose a tak pěkně o tom mluví, že ten vesmír je vlastně jako nějaký člověk, který v mládí má tvář krásně vyhlazenou. To je ta homogenita izotropie, ale ve stáří v něm vznikají ty černé díry, které nestačí se nějak zlikvidovat, takže to už je jako ten starý člověk, jehož tvář je zbrázděna vráskami. No a Tolman také uvažoval o tom, že tím dojde v tom vesmíru k takovým změnám, že pokud má dojít k dalšímu cyklu, tak ten další cyklus bude jiný a bude delší. Takže ten vesmír v pojetí toho Tolmana, pokud by to byl ten vesmír takový cyklický, tak by se skládal z cyklů, jejíž délka by se neustále zvětšovala a dokonce by mohlo být dojít k tomu, že nakonec by se ten vesmír odtrhl jaksi od těch cyklů a pak už by se rozpínal do nekonečna. To někde je v té Barrowově knížce o vesmíru, kterou asi znáte, tak právě o této možnosti se tam mluví. A tak toto všechno bych řekl, že je tak na úrovni takových zajímavých spekulací a myslím, že nic jistého zatím o tom povědět nemůžeme. No, tak to byl trochu takový přídavek. A teď tady mám takový ilustrační obrázek a k tomu já vám na závěr řeknu, když jsem mluvil o těch básnících, tak vám řeknu takovou pěknou báseň o čase a zase vás nechám hádat, kdo ji napsal. Básník byl diplomat povoláním, byl to statečný člověk, který byl i za komunistického režimu vězněn a psal básně jenom takové poměrně krátké epizodě protektorátu a tenkrát jaksi využil té možnosti, kterou dávala ta poezie, že mohla vyslovit něco, co jinak by se vyslovit nemohlo. Že v té básni postihuje ten čas jako něco takového útěšného. Ten čas všechno mění a může i mnohé napravit. A také i takový pocit, že v těch nejhorších dobách zažíváme mnoho krásného. Takže na závěr vám řeknu tu báseň, pokud si správně vzpomenu. Tak jas na laguně snu, čas o dvojitém vesle. Jenž plyne v nehlesnu přečisté krásno kresle. Čas lilií a drůz, jas lustrů ve dvoraně. Čas cisternový vůz, jenž vzňal se nečekaně. Čas racek hnízdící ve skalách z celestinu, jas vnitru slídící radium nebestínu. Čas ten jenž nesivý, i když kmit chvíle taje, jas ježek zářivý, jenž s renetou si hraje.
jas tetující hrot nabroušeného nože. Čas zření do temnot, buď milostiv, o Bože. Jas sond a znamení, čas mléko stříbré míle. Buď božský plamení a trvej chvivá chvíle. Takže tím si dovolil skončit. Ano, je to tak. Doletět k nám. Ano, a veši prostě vidět nemůžeme. Ano. To vlastně to ano, jakoby zatím ano. Očekáváme vůbec no. Ano, jistě, ano, ano, to je, ano, to je pravda. Ten pozorovaný vesmír, pokud se držíme těch představ o té homogenitě a izotropii, tak je konečný, a i to množství hmoty je v něm konečné. V té učebnici Landau a Lifšice je, že z tohoto hlediska rozdíl mezi konečným a nekonečným vesmírem není tak velký, jak si lidé běžně myslí. Nějaká taková věta tam je. Že tak teď je právě otázka, že jak si můžeme usuzovat o tom, co je za tou hranicí, za kterou nevidíme. No tak mně právě připadá, že pokud by ten vesmír neměl být nějak příliš větší než to, co pozorujeme, tak ten předpoklad, že za tou hranicí je už stejný, by mi připadal takový rozumný. No ale pokud je ten vesmír nekonečný, jak by tedy měl být, kdybychom prostě extrapolovali tu nulovou křivost, no tak potom bych se vlastně nic neodvážil říkat o tom vesmíru, jak je někde daleko, že on tam může být nějaký úplně jiný. To je takový můj názor na to. Prosím. Když se to úplně kauzální oddělení části vesmíru, tak vlastně s tím koncem, protože vůbec musí být ten, že ten vesmír musí mít konec jako celé. Ale prostě, no, takže dělá ten vesmír někde jako skončit může, ale to má nemusí. No, to je jistě, tak by to, tak jistě, tak by to mohlo být. No. A tak když se přijímá taková ta nejjednodušší představa, že ten vesmír už je v těch rozměrech, že jak ten vesmír pozorujeme, tak že už kdekoliv v těchto rozměrech má tu křivost nulovou, což ale mně připadá vlastně takové jaksi neoprávněné z hlediska takové jakési statistiky, že tak to je jako, že vždycky se lidé diví, když jim řeknu, že kdybyste napsali rozvoj číslo pi a byli byste jako pán Bůh, který může to pi znát, tak řekněme ne až do nekonečna, s jakýmkoliv obrovským počtem cifer, tak někde je třeba milion nul za sebou, věříte tomu? No tak je-li to pí náhodné, tak to někde tak musí být, někde strašně daleko je těch milion cifer. Že? A tak podobně bych řekl, že ten nekonečný vesmír by potom, kdyby to byla čistě věc té statistiky jakési, tak by musel mít oblasti, kde je úplně jiný, než je tady. Že tam prostě o žádném typickém vzorku by se nedalo mluvit, no. Nebo tak nějak, že to by se muselo nějak přesněji promyslet. Prosím. Se věří, nebo počítá se s tou počáteční singularitou, tak jestli to už neimplikuje konečnost toho vesmíru, nebo jak? To já myslím, že ne. Ten nekonečný vesmír může mít taky tu počáteční singularitu. Ta singularita pak není bodová, že ten vesmír byl vždycky nekonečný, i libovolně blízko tomu singulárnímu stavu, ale ta singulárnost se projevovala tím, že ta jeho křivost rostla nade všechny meze. Čili to jako nemůžeme chápat tak, že by ta singularita nutně musel být nějaký bodový útvar. No, já nevím, jako to je věc potom, kdy se musí opravdu mluvit v precizní matematice. Hmm. To je, když mám ten jednoduchý model, řekněme, plochého vesmíru, který má počáteční singularitu. Tak když si vezmete libovolně dva typické body v tom vesmíru,
tak najdete tak malý čas, že jsou libovolně... Ano. Jo? Ale je to prostě hraní s tím, že i když tohle je pravda, že libovolné dva body, které se zvolíte, jako, tak v dostatečně malém čase jsou libovolně blízko od sebe, tak i v tom dostatečně malém čase, ale ten vesmír je nekonečný. Ano. Takže no. To je jako věc limitní úvahy s tím, co to znamená, ta konečnost ano. To by se možná dalo i tak říct, že vždycky jsou i takové body, které jsou dál než ta předem zvolená hranice. No. Prosím. Chci se zeptat takovou věc, která souvisí s algoritmickou hypotézou. Když jsi slyšel takový citát, když je to robot, že čas je to, co zařídí, aby se události nestávali na vás, jo, ano, to je. Takže ta vlastně dá tu zkušenost, že člověk jaký fyzikální pokus, ano, a kdyby ho chtěl udělat současně v různých místech prostoru, tak by jako by měl dopadnout stejně. A my chodem chtěli více mít prostoru, tak můžeme ten pokus dělat ve stejném místě, ale v různých časech. Takže ta dvojka je pokrytá, když to takhle řekne, že dneska úplně tvrdí, že to je vlastně to tež. Jestli to dělám současně v různých místech prostoru, anebo v jednom místě prostoru, ale po sobě. Tak si chci zeptat, jestli tady ta interpretace času chce vzhledit k těm výkladům jako šipko času z hlediska entropie a prožívání a tak. Já myslím, že ta ergodická hypotéza, tak aspoň v mechanice, znamená, že ten systém projde libovolným bodem v tom fázovém prostoru po nějakém čase, čili vyplní celý ten fázový prostor a potom nějak tak zmírněna na kvaziergodickou hypotézu a ta říká, že se dostane do libovolné blízkosti kteréhokoliv bodu, že přímo ním projít nemůže. No a z toho by vyplývalo, že nějaký ten fyzikální systém vytváří vlastně takové nesmírně dlouhé cykly. To myslím se týká, že jsou to Poincarého cykly, protože Poincaré o tom uvažoval, že takže z tohoto hlediska by se... No ale právě tam se nějak nemyslí na tu gravitaci, ale spíš na takovou klasickou mechaniku. Takže nakolik je to aplikovatelné na tu kosmologii, nevím. No, když jsem četl takový článek od Tiplera a tam se nějak dokazovalo, že ten svět, pokud je popsán podle obecné relativity, jak za určitých předpokladů takových rozumných, se nikdy nemůže vrátit tam, kde byl. Bylo to uvazeno nějakým takovým citátem z Augustina, tam bylo, Bůh zakázal, abychom něčemu takovému věřili. Tak trochu vybavuju, že jsem to kdysi četl. A tak to jsou asi všechno takové obtížné otázky, to tak úplně si nepamatuju, jak to je. Jak jste mluvil o tom vesmíru, který nemá počátek a má ano. Konec, že je tam problém s tím aktuálním, ano. Mně přijde, že ten vesmír, který nemá ani počátek, ani konec, ano. Že tam je taky problém s tím. Tam taky, ano, tam je taky. Ale ten tady, ano, jakmile ta minulost je v nekonečné vzdálenosti, tak ten prezentista má sklon dívat se na tu budoucnost jako na potenciální a tu minulost jako aktuální. Že? Potom je pro něho ta aktuální nekonečno té minulosti jaksi těžko přijatelné. No, to jsou spíš takové filozofické problémy. Na to. No a v čem je teda lepší, když si představím, že to je takhle ta přímka bez začátku a bez konce? Jako ta přímka bez začátku a konce, no tak... Ne, tak pro mě je tam ten problém, že tam by byla ta aktuální minulost. A to nemusí být, pro toho eternalistu to problém asi není, že tak pro něho to prostě všecko je a to se nám jenom tak zdá, že ten čas běží. Že to... Je zase takového čistě matematického hlediska, mě ten eternalismus připadá takový docela přijatelný a právě to je spíš takové to existenciální stanovisko, že to, jak si se zdráhám přijmout, to nějak nemohu ani nikomu vnucovat, že jenom vám mohu říct, jak se mi to tak zdá. No.
Tak máte ještě nějakou otázku? Jo, ještě možná to. Myslím taková zajímavost. Známý matematik a filozof Vernon Bolzano napsal kdysi takový traktát, takový esej o čase, kde dokazuje na základě nějakých filozofických úvah z těch filozofických spisů, že prostor je trojrozměrný. Právě proto, že čas je jednorozměrný. Mm-hmm. Je to taková velice zajímavá úvaha a dosud si myslím, že tomu nikdo pořádně nerozumí, ani ten překladatel, který to jako několikrát přednášel a to napsal v nějakém zborníku. A možná někdo znal ten doktora Jiřího Fialu, nedávno zemřel, a ten to právě překládal a on sám o sobě tvrdil, že to je sice zajímavý, ale že přestože on to překládal několikrát, on to studoval, tak tady ty úvaze nerozumí pořádně. Mm-hmm. No? Tak jestli jste se nesetkal s nějakou takovou interpretací, že ten čas, je to vlastně pozorovný, že už tenkrát v tom 19. století dával dohromady ten čas a prostor, to asi bylo nezvyklý, že jo, ten Bolzano byl revoluční po všech stránkách. Nesetkal jste se nějak s nějakým takovýmhle s takovým způsobem uvažování, že to souvisí i co do počtu, že počet rozměrů souvisí s tou jednorozměrností času. Tak oni zase ti současní, takový ti strunafi a tak podobně se nějak neostýkají předpokládat, že ten prostor má třeba i větší počet dimenzí, ale fakt je ten čas, to jaksi neznám žádnou takovou uznávanou teorii, kde by ten čas byl jiný než jednorozměrný, že to by bylo jako matematicky by to asi šlo, že a pak by byla otázka, v čem vůbec je ten rozdíl mezi tím prostorem a časem. Že pro ten čas je jaksi příznačný, a to asi na tom něco je, že ten čas musí být jednorozměrný, protože kdyby byl dvourozměrný, tak by to nebyl vlastně žádný čas, že to by bylo něco takového hrozně divného. Že kdyby třeba ten prostor čas měl tu signaturu plus, plus, minus, minus, tak co by byl prostor a co by byl čas. Že takže ten čas je jaksi význačný právě tím, že mu odpovídá jaksi jenom jedna ta vlastní hodnota té metriky a ten zbytek je pak prostor. Ani potom nemusel být třírozměrný, ale vždycky je tam jakýsi důvod, aby ten čas jako cosi takového... V tom je nějaká taková zvláštnost toho času, bych řekl. Jako jsem říkal, že ten čas je to, co se primárně měří, že už toho nějak tak posunuje k tomu, aby byl jednorozměrný. Ale tak to nemůžu taky nic tak hlubšího o tom říct. No nějak. No, když mě furt vrtá hlavou, když ten čas je vázaný na hmotu a na prostor. Když vlastně by ta hmota vlastně zanikala, zaniká i čas, čili tam vlastně si nemůžu představit ty mezní body. Vlastně, když vlastně si představím, že ta hmota nějakým způsobem, pokud teda vznikala, no, ale pokud je to jako jeden systém, hmota, čas, prostor, tak vlastně člověk má vždycky trošku jakoby tendenci si to představovat ten čas jako něco nad tím, něco odděleně, jestli v tom není ta chyba. Že vlastně si to neumí představit jako jeden integrální systém a vlastně ten čas pořád jakoby odděluje, jako něco výjimečného. I vlastně v těch psychologických úvahách. Tak vzpomínám teď na toho Sacharova, že on taky někde psal, že ten prostoročas by mohl mít i oblasti, které má jinou povahu, než tu, že je rozlišen ten prostor a čas, že tam třeba všechny ty hlavní hodnoty jsou stejné, a to, že jsou parmenidovské oblasti toho vesmíru. Takže to by mohlo vypadat i tak, že třeba ten vesmír sice nějak předchází tomu počátku času, ale ten čas se v něm zrodí až tenkrát, když se nějak změní ta signatura té metriky. Já tak to všechno, tak jak já to vykládám, to je na úrovni takových spekulací. A tak zase lidé, kteří se tím hodně zabývají, tak možná by o tom mohli něco říct hlubšího. Takhle jenom to sepětí prostoru, ať prostoru času a hmoty, to je rozpomínat, co to znamená, že jo? Prostě, řekněme,
jen tak zase historicky. Einstein napsal několik článků o tom, čemu se říká Machov princip. Ale v jednom okamžiku jako zajásal nad tím, že má tu správnou formulaci Machova principu, to bylo dlouhý, jako co přesně to znamená, když vymyslel vesmír, teda ten statický vesmír, kde vložil do gravitačních rovnic kosmologický člen. A potom, jako aby ten vesmír existoval, tak musel být naplněn vodou. Ale udělal mu zase čáru přes rozpočet v tomhle smyslu, kde si který našel řešení těch Einsteinových rovnic s kosmologickým členem, ale vakuově, prostě, že tam ta hmota není. Jo. Čili jako ten, to tvrzení, nějak řečeno na úrovni mávání rukama, že ten prostor je nějak propojen s časem, to se dá jako o tom uvažovat, ale co se týče nějaké rozumné teorie, která by říkala, že prostor je možný jenom tehdy, když je spjat s tou hmotou, to snad není. Prostě existují řešení, řekněme, v rámci obecné relativity nebo i v rámci nějakých jiných teorií, že jsou vákuovány, prostě by mohlo existovat ve smyslu, aspoň jako, že může být o tom článek. Dalo by se vymyslet něco jiného, nějaká jiná veličina, která by ten čas nahradila nebo vytěsnila? Že vlastně, jestli to není příliš něco vykonstruovaného, co... Takhle na to odpovědím. Druhá věc je, že existuje takový jako docela známý historik, ale i fyzik, Julian Barbour, který tady s profesorem Bičákem a velice dobré konexe, byl tady u nás na konferenci, který propad napsal knihu, kde, já nevím, jak se jmenuje, ale prostě konec času nebo něco takového. Jo. Ta myšlenka je v tom, to je to, co teďka řeknu, nebude moc nějak hluboké, protože to bylo hlubý, kdybych chtěl o tom našlat víc, ale ta myšlenka je v tom, že řekněme, vlastně vychází z toho, že musí říkám operativní princip, což je prastará věc. Kdy se nám podaří vyloučit, eliminovat čas z toho popisu a jako podivu, ta věc není jako takhle. Ta myšlenka je taková, jo? Vezmu systém, kde se zachovává energie. Teďka zavedu nějaký jiný parametr, ale tím parametrem může být třeba jedna prostorová souřadnice. A potom dostanu, že vývoj toho systému je popsán jako té vybrané souřadnice. No a protože můžu vybrat jednu prostorovou souřadnici, tak vlastně jsem eliminoval ten čas. A teď by se zdá, když si potom zjistit, jaký souvislost, tenhle ten popis, řekněme, trajektorie jako funkce té souřadnice, má prostě s newtonovským, prostě s časem, no tak vezmu ten zákon zachování energie a z něho najdu souvislost mezi tím přírůstkem času a přírůstkem tohle parametru. Takže ten čas si dám restaurant. Ale to zajímavé je, že člověk neuvědomí, když prostě, že když vemu, řekněme, celý svět, jo, a chci ho popsat, a popíšu ho tak, že ten čas toho eliminuju, tak by se zdálo, že má nějakou neúplnější informaci. A jo, to tak není. Je to nešikovné, jako prostě, řekněme, budovat fyzikální teorie s tímhle tím eliminovaným časem, ten Barbour tomu strašně věří, ale jako úspěch s tím někde žádný podstatný není, jo. Ale ono je to tak, že když řeknu příklad jenom stávne tím, jo, že zdálo by se, že my popisujeme vývoj světa jako funkci času. A ono to není pravda, jo, ono se díváme na hodinky, čili popisujeme vývoj světa jako korelaci
polohy té ručičky, relativistické hodně většinou se malou jednu ručičku jenom, jo? Takže polohy té ručičky a ostatních všech těles nebo hmotných bodů ve vesmíru. Prostě ten čas se dá zrovnovat, ale tam se žádná informace nestrácí. Jenom prostě nemáme definovanou tu časovou posloupnost, máme všechno definováno jako funkci jednoho parametru, za který můžu vzít, řekněme, prostorovou souřadnici jednoho z hmotných bodů v tom celém vesmíru. Tak to je taková ta eliminace času, ale ne, že by to tas tak moc dával, řekněme. Tohle vlastně ten princip je znám velice dávno. Má to své výhody, že jo, prostě jako technické, jako budovat tu trajektorii jako funkci libovolného parametru a za něj můžu vybrat nějakou prostorovou souřadnici. Ale jiná věc je, že ten čas tam můžu zavést a v tom případě prostě zatím ta fyzika vypadá tak, že to je výhodnější s tím časem pracovat. Jo? Ne. Nejsem takhle úplně jistý, jak je to nějak s takovým tím pojetím prostoru, a tady je časoprostoru, jako globálně, jestli vůbec jako to náhodou není trošku zavádějící, o tom uvažovat jako globálně, protože vlastně dá, když to vezmu to, že to, co reálně existuje, to je nějak jako ta hmota, tak potom jako to je nějaký proton, ale jako co jemu je po nějakým vzdálení galaxie. Tam jde jenom o to, že prostě on může interagovat s tím, co je to nějak lokálně s ním blízko, čili co se jako světlo mu teda představuje informací o tom. A když vlastně potom dá ta vzdálenost něco jako ta míra odezvy přes to světlo, který vás prostředkovává to světlo. Ale nebo teda nějaká jiná takováhle rychlostí světla se pohybující nehmotná částice. Ale stejně tam musel nějaký lokální okolí a teda je ten jako lokální čas, ale vlastně to jestli to globální, ta snaha globálně to zavést, není jako v tom... To máte pravdu. Jako ty, když řeknu ten, jako, když mluvím o něčem, co je vně horizontu, tedy vně toho, co se mnou mohlo interagovat, že jo, tak jestliže opravdu nemohla přijít žádná informace, tak je to jistě nejednoznačná konstrukce, co tam může být. To jako je jistě pravda. Jo. Ono, jak se k tomuhle vlastně dostalo, to je taková jako tvoja, jak to vidí. Třeba, když se začala budovat kosmologie v rámci obecné relativity, no tak se řeklo, vzal předpoklad, že vesmír je všude stejný, založený v podstatě na tom, že kdyby nebyl všude stejný, tak ty rovnice nikdo nebude vyřešit. Takže se budovaly ty modely homogenního izotopního vesmíru. Pak ale se začala klást otázka, že ty rovnice Einsteinovy připouští strašně moc řešení, která jsou nehomogenní. Některá z nich se umějí najít, většina ne. Ale proč zrovna jako ten vesmír vznikl jako ten, který je homogenní izotop. A tak myšlenka byla by taková, že nějak on vznikl třeba nehomogenní, neizotropní a nějak se to v tom počátku toho vesmíru vyhlásilo. To se dá ukázat, to prostě ne. Ale pak přišla myšlenka, to se říká inflace, že nějaká oblast, která se stačí nějakým procesem, nějakou viskozitou a podobně vyhladit, se potom velice prudce rozepnula. A všechno, co se tady vidíme, je vlastně něco, co vzniklo z té malinkaté oblasti, která se rozepnula tak, že stále ještě nám přicházejí informace. I ty nejvzdálenější informace pochází z něčeho, co vzniklo jako v té původní malé oblasti, která se vyvíjí. Tím ovšem ta homogenita izotropie ve směru se přesunula jinak. Že? To nám jenom říká, proč pozorujeme to naše okolí homogenně izotropní
A to, co je za touhletou bublinkou, která se takhle řeknula, to zase je, tam jako je mnoho možností, jo, že za tím existuje jako hodně daleko něco, co nikdy neuvidíme, ale co je úplně jináč než naše smír. Tak to už jsou takové spekulace a jestli nakolik mají nějaký dobrý smysl, protože jsou nějak uvěřitelné, to je... Stejně jako tady vy jste říkal s tou přítomností, ne, protože to je vlastně asi podobný argument, co to dá pomoci vlastně. No. Starost no. Těch, co žijou tam, je naše. No, tam je takový problém, na který někdy upozorňuji studenty, že my se tak chlubíme tím, že známe-li počáteční podmínky a známe zákony, tak předpovíme budoucnost. A teď ty počáteční podmínky musím nejprve sesbírat pomocí nějaké té informace, že v okamžiku, kdy je znám, tak už může přijít něco, co, s čím nepočítám, co v těch počátečních podmínkách není zahrnuto. Já vlastně znám ten minulý světelný kužel docela dobře, ale tam, kde jsem, tak příští chvíli může dorazit nějaká strašlivě silná vlna a všecko rozmetat. Že? Takže to, tam musím udělat nějaký předpoklad, že tohle se nestane, že ten vesmír jaksi mimo ten můj dohled, že se nějak neliší od toho, jaký je v tom mém dohledu. To mě připadá takové zajímavé. Jako. No tohle, co Zajec říkal, já to bych už od toho malinko jiná. Prostě, Zdán máme pocit, že fyzika je šikovná v tom, že umí předpovídat věci, které se v budoucnosti stanou. A řekněme, když si představím, že tady mám delfty a tady mám delfskou věštiny světočáru, tak tady sedí teda. No a řekněme, když si vezmu nějakou oblast tak a udělám, tak umím předpovědět, to je jako z nějakých relativistických rovnic, je z vlnové rovnice a z pohybových rovnic, co se stane, řekněme, do toho okamžiku, nebo v tomhle okamžiku, jestliže znám počáteční data na omezené oblasti, čili říkám, jestliže znám, jak vypadá svět, asi tak někam v měsíci, tak umím přechovědět tu budoucnost na jednu vteřinu dopředu. Jenomže, když se ty potřebné informace dozvím, právě na konci té jedné vteřiny, že když mi to odzve telefonu, tak to se šíří nejvyšší rychlostí světla. Takže vlastně umím předpovídat na základě dat, které zjistím až v tom okamžiku, kdy jsem tu předpověď udělal, že jo? Do kterého tu předpověď dělal. Což ovšem je divné, protože prostě umíme předpovědět, že přiletí za 75 let, ale tak dávno přiletí. Což je ale dáno tím, že prostě my, ono jako, já nevím, já to úplně přesně, ale je to tím, že ono většina těch dat, které jak si by to mohli rušit, jsou prostě slabé, ty moc jako nefungují, nepůsobí. Čili jako my se díváme moc, nic tady nepomůže, když jdu někam dál do minulosti, jenom rozšířím, posunujeme tu oblast, které musím teda ta znát. Ale ono, řekněme, na ten pohyb té Haleovy komety má většina prostě dat, která ještě v principu měli vstupovat do těch počátečních podmínek se dá zanedbat. Protože prostě síly nebývají dostatečně rychle. Musel bych předpokládat tady, že nějaký záření, který jako to nějak ovlivní a tak. Takže jako ono v tomto smyslu má dobrý smysl říci, že z počátečních dat umí vysoudit, jak se bude svět vyvíjet, ale je v tom ten háček, že jako když to udělám, řeknu formálně, prostě z jaké oblasti, oblasti musí být daná data pro relativisticky vyvíjící systém, tak opravdu jako všechny informace, které v principu by tam měly vstupovat, soustředí až na konci toho okamžiku, do kterého v dané bodě chci přijít. No, to jsem právě chtěl říct, že ta
data nejsou jaksi absolutně zaručena. No. Tak. Mám ještě nějaké další dotazy? Vítáme ty kulatý hodiny, ty stojí ve smyslu naše relativní.